Kromě typické dravosti a zarputilosti měl Pavel Nedvěd jako svoji obchodní značku čistý nárt levé nohy. Tenhle způsob zakončení ho proslavil a majitel Zlatého míče mu věřil i v situacích, kdy se nabízely daleko jednodušší varianty. Rána pod výkou levačkou z levé strany na přední tyč je jednou z nejsložitějších možností, při které není moc velký prostor pro chybu. Když se ale povede, má to svoje kouzlo. Postupem času Nedvěd zařadil do svého arzenálu i další zbraně. Jakmile se ocitl za šestnáctkou a měl okolo sebe volný prostor, okamžitě si prvním dotekem házel míč na střelu a druhým nemilosrdně pálil a jeho pravačka se stala stejně nebezpečným nástrojem jako levá noha. Spoluhráči věděli o jeho přednostech a nejen nohama mu dokázal vytvářet jednoduchým způsobem palebné pozice na hranici vápna. On sám si rád zbíhal na levou stranu, odkud buď centroval levačkou, nebo si naváděl míč na pravou nohu do protipohybu bránícího hráče. Díky jeho síle byly smrtelně nebezpečné i střely a střílené přihrávky vnitřním nártem, a to i z velké dálky a z poměrně ostrých úhlů. Tyhle projektily byly nicméně i velmi přesné a proto měly své uplatnění i při rozehrávce rohových kopů. Míč přistál přesně do očekávaného prostoru. Obránci ani brankář neměli šanci se k těmhle prudkým centrům dostat. V Nedvědově repertoáru ran z druhého doteku byl i klasický obstřel. Při něm brankáři nezbývalo nic jiného, než se modlit, aby míč nezapadl do sítě a pak vyplísnit spoluhráče za uvolněný prostor před obránci. Z pozice podhrotu Nedvěd uměl jít i do zakončení z bezprostřední blízkosti a opět na to stačily pouhé dva doteky. Na hranici pokutového území neustále kroužil v nabídce pro přihrávku. Ani když to na poprvé nevyšlo, nezastavoval a odměnou mu byly zajímavé střelecké pozice. V nich kromě síly uměl využít i svoji chytrost a perfektní cit pro volbu ideálního řešení. I proto dokázal míč poslat naprosto přesně do šibenice i často ošidným vnějším nártem. A soupeř si to pak mohl akorát oloupat a vyndat z branky.